Doteď tady byly jenom prvky ze 70. let, na které děti nesměly, aby si něco neudělali. A my jsme si říkali jako maminky, tak proč bychom na to jenom se dívali a byli s tím smířené, že těm dětem nic neslouží. Společně s tou proměnou dáte lidi dohromady. Oni začnou komunikovat, daleko víc se poznávat, daleko víc si porozumí jeden druhýmu a může to být dobrý start i pro nějaké další jiné projekty jako v tom městě. Myslím, že je taky perfektní, že nadace proměny vtahla do hry třeba studenty z Lednice. To si myslím, že jsou vždycky takový body, kdy se najde nějaká inspirace, nápad a je znát, že se tady opravdu cítí dobře, dokonce nejenom děti, ale i ty velký. Myslím si, že ta zahrada je taková trošku vynulovaná, není tady vlastně moc až tolik na čem stavět a dá se to udělat trošku z gruntu. Jsou tady pěkný stromy a mi se líbí, že tady je spousta takových území, že tady člověk cítí světové strany, takže ten objekt je vlastně ve středu, takže si myslím, že se to dá udělat takový pořádně od začátku. Snažíme se nadací proměny minimálně pomáhat v finanční části, ale dneska jsme se rozhodli, že to vezme trošku jinak a že taková ta, řeknu, ruční práce a nasazení osobní, spojili jsme se to s team buildingem. Je to super, no, je to změna pro nás a je to příjemný tady dělat něco pro děti a zároveň se u toho hejbat, takže to je paráda. Máme tady dneska víc skupinek. Jednak to jsou rodiče s dětma, navštěvující tady školku, pak nám přišli pomoct naše proměny a potom pan Černohorský, který vlastně to tady celý organizuje a zařizuje a říká nám, co máme dělat. Probíhalo tady víc akcí, pomáhalo se i s hliněnýma omítkama tady na tom slavním domečku, sázely se kytky, takže i tohle, co se mi na tom projektu líbí, že vlastně si to rodiče částečně, když jenom z malé části, tak to můžou přispět, můžou si to udělat sami, zaházeli i něco děti. Bylo moc hezký sledovat potom, jak děti chodili za maminkama, ukazovali, který kružíčku zasadili, tak si myslím, že takhle by se to mělo dělat určitě. Nejvíc se mi líbilo, když jsme na to poskali spusy vodu, to bylo dobrý. My jsme si napili a poskali jsme na ten domeček vodu, aby to bláto ze slámou mohlo držet. My jsme omítali stěny, což byla veliká zkušenost právě i pro nás, pro rodiče, plácat tam to blátíčko a vlastně každý, kdo chtěl, si to mohl přijít vyzkoušet. Vlastně výchově dětí i v přístupu k té hře lze jako jít možná mnohem dál, mnohem odvážněji, než jsme zvykli. Já teď pozorujeme vlastní děti, jak si tady hrajou. Uvědomuji si, že oni potřebují více takových těch instantních materiálů. I to hřiště samotné by mělo skýtat možnost trošku se jako zabahnit, jo, mít něco, co vezmu do ruky a pracovat s tím dále. To ty děti nejvíc baví. To nejpřínosnější vidím v tom, že všichni se učí na projektu spolupracovat, komunikovat. A to, že pracují na jedné věci, na té zahradě, tak jim přináší společné zážitky, na které většinou budou vzpomínat ještě hodně dlouho. Není Michale nějakou cestu k tomu? Já to podřím takhle od tebe tam. Já bych vás chtěla všechny přivítat na otevírání školkové zahrady v mateřské škole Kolárova v Českém Brodě. Všechny atrakce, všechny herní prvky, všechny záhonky byly atakovaný nájezdem velkého chumu dětí a za prvý to přežilo a za druhý přežili děti, tak zdá se, že to funguje. Kdo se chce pustit do podobného projektu jako my, by měl přemýšlet o tom, co chce dělat a s kým, protože lidi, se kterými to budete vytvářet, musí tomu věřit. Já si myslím, že teda hlavně je důležitý dobrý kolektiv prostě učitelů. To si myslím, že je nejdůležitější na té školce, pokud prostě v té školce pracují učitelky, které to dělají rádi a dokážou se spolu domluvit, tak to je to nejdůležitější. Ten kolektiv těch učitelek, který tvoří vlastně jakoby to gro té školky, by měli vědět, proč tu změnu chtějí a co vlastně od toho chtějí. Myslím si, že tam ještě jedna asi důležitá věc, takový trošku asi úskalí takových projektů, protože tak, jak tady ty rodiče samozřejmě mají jedno dítě, druhé dítě, ale pak třeba nastupuje nová parta, tak určitě bude úloha, jak třeba pro město, tak hlavně pro ředitelství a pro paní učitelky, aby přesvědčili i tu další generaci, nejen dětí, ty to vemu za svý, ale i rodičů, aby ten projekt dál podporovali, protože to není nic, co by bylo jednou hotový a už se dál nevyvíjelo.